Ahoj, já jsem Petr a vítám vás u dalšího videa zaměřeného na pěstování salátů v hydroponickém systému Deep Water Culture. Dneska je tady zase další moje video s nějakou další mojí katastrofou. I když na první pohled se může zdát, že to vypadá všechno dobře, že je všechno fajn. Bohužel nastaly problémy a to tím, že jsem to tady celý zanedbal. Neměl jsem bohužel vůbec čas se tomu věnovat, dlouho jsem ani nenatočil žádný video, ale jsou to zase další poznatky k tomu, jak se o to starat a co s tím dělat nebo ne. Zmiňoval jsem v jednom videu, že je to úplně bezstarostný systém, že se tomu věnovat vůbec nemusím. Ano, tak to je, nemusí se to zalévat, ale člověk by se tam občas podívat měl, protože se můžou stát věci, které nechcete, to za chvilku zmíním. Ale abych byl i trošku pozitivní, takže ten pokus, který jsem vlastně dělal v minulém videu, že jsem ty saláty seříznul a nechal jsem tam jenom třetinku a jestli z toho vyroste další salát, tak to jde vidět, že tenhle ten pokus se povedl úplně nádherně, protože prostě salát je tady hustá džungle. Jenže, jak jsem zmínil, zanedbal jsem to a první problém, který vzniknul tím zanedbáním, je tohle. Salát roste strašně do vejšky a začíná prostě tady od spoda hnít. Listy prostě začínají hnít. Jo, všude to tady jde vidět. Druhý problém je, tady jde vidět i, že ty listy hnijou prostě tady všude kolem. Druhý problém je, který jde vidět třeba tady na tomhle tom lístečku, je, že ten salát dorostl tak vysoko, že se dostal až k tomu světlu a to světlo, ty listy začalo spalovat, protože byly moc blízko a teďka nevím, jestli to bude dobře zabrat. Ale tady jde vidět jasně, že ty endivie jsou napadený takovýhlema bílejma, myslím, že jsou to molice, nejsem si úplně jistý, jestli jsou to molice, ale všude tady jsou, je toho tady hrozná hromada a problém je, že jsem prostě se sem nekoukl těch 18 dní, takže se to tady rojí. Do toho, nevím, jestli to tady bude vidět, tady jak mám prst, tak jde vidět malá ocetka, jo. A tyhle ty mušky, tyhle ty ocetky, ty jsou tady všude prostě, já nevím, jestli hodujou na těch molicích. Nám se prostě najednou v kuchyni tady začaly objevovat ocetky, které zmizely na konci léta, protože když je zima, tak oni pomalinku vymřou. A nám se tady najednou začaly objevovat všude, takže prostě já nevím, ty molice se tady objevily díky těm ocetkám, nebo ty ocetky díky molicím, ale vůbec nechápu, kde se tady ten hmyz vzal. Pokud je teďka 23. prosince, tak bych čekal, že žádní škůdci tady nebudou. Ještě tady je kamera, pojď blíž, prosím tě, tady je vidět takovýhle brouček, jo, lezoucí. Já nevím, jestli to je matka těch molic, nebo co to je. Takže to tady takhle prostě natáčíme, aby jsem vás poprosil o radu, a co to je. A jak se to tady mohlo prostě v tomhle tom období vůbec jako objevit, prostě takováhle hromada hmyzu. No, takže tohle je prostě taková katastrofa, ty saláty jsou všechny prostě úplně vosetý těmhle s tím hmyzem a mě nezbývá nic jiného, než prostě to bohužel zlikvidovat. Trošku jsem přemýšlel, že bych to zase seřízl na třetinu a jenom ty saláty jako ošetřil proti škůdcům, ale bojím se, že v těch zbylých ružičkách, kdybych to ostříhal, budou prostě nějaký vajíčka, takže já to celý zlikviduju a udělám pokus číslo 2, což mě docela dost mrzí, protože jsem čekal, že tady ty saláty budu sklízet celou zimu, že se budu seřezávat a budu v pohodě. Vůbec nechápu, kde se tady ty hmyzáci mohli vzít, to mě zajímá, jestli vás někoho napadá nějaká rada, co s tím a jak jako se tomu bránit, aby mi tady v zimě v tomhle bioprostředí prostě se nešířili hmyzáci. Na druhou stranu pokus, který jsem zmínil, kdy se říznu saláty na třetinu a oni vyrostou za týden nebo za 14 dní, se povedl. A to bych chtěl říct, že vlastně jsem z toho byl nadšený, protože jak jsem v minulém videu ty saláty seříznul, tak jsem se na to koukal první 2-3 dny a ty saláty rostly jak z vody prostě, hrozně rychle. A mohl bych už ty lístky ostříhat po týdnu. Jenomže, jak jsem taky zmiňoval na začátku videa, měl jsem spoustu věcí na práci s barákem a teďka s Vánocema, příprava Vánoc, nakupování dárku, ten schon, byť to všichni znáte.
Takže jsem nebyl schopný se k tomu dostat až teď. A teď jsem to tady odkryl, viděl jsem tuhle katastrofu. Takže, sečtěno podtrženo, saláty po seříznutí rostou dál a je možný je krásně jako seřezávat celou zimu, ale nastává tady problém s mizem a nastává tady spoustu problémů, když to zanedbáte a vykašlete se na to. Jo, jak jsem řekl, systém je to skoro bezúdržbovej, nemusíte zalivat nic, ale musíte se tam občas podívat, jestli se tady neděje nějaká paseka se škůdcema. No, takže to by bylo všechno k týhle takovýhle rychlý aktualizaci. Nedělám tady žádný microgreen zatím, protože říkám, nemám na to čas. Takže teďka za chvilku příští týden doufám, že se dostanu k tomu udělat video z microgreens, kde budu dělat pokus bez média. Nebude tam žádná hlína, nebude tam žádná plstěná podložka, nebude tam vůbec nic. Nasypu semena hodně nahusto a doufám, že se z kořenů udělá prostě takový koberec sám. I mi tam jeden človíček pod jedno video říkal, že to sám dělá ze slunečnicí, že to funguje, tak já to udělám se slunečnicí a s hrachem. Takže to je všechno, díky za pozornost, tyhle ty saláty bohužel jdu zlikvidovat a vyhodit. Trošku jsem doufal, že si teďka uděláme tady na Vánoce čerstvý salátek z dubáčku a endivie, ale hmyz nejím, takže si ho prostě nedáme. Tak se mějte hezky. Berte si z toho ponaučení, že pokud děláte tenhle hydroponický systém doma, musíte se tomu věnovat, musíte tam občas koukat a když tam vidíte nějaký hmyz, tak prostě rychle zasáhnout, než se to z toho tady stane takováhle hmyzí farma. Tak se mějte krásně, dneska je 23. prosince, nevím, kdy tohle video postnu, určitě po Vánocích, takže přeju hezký svátky, doufám, že jste měli pěknýho Ježíška a hodně dárečků, tak jo, mějte se krásně a ať to roste. Čau.